Sedím v kokpitu. Jistě, Švejku, ježíte Švejka, zdravím vás Paura z MB2. Toto je druhá výcviková interaktivní improvizační mise, kde si ukážeme start motoru Harriera. Startovací procedura. Jsou tady se mnou naši kluci z MB2. Honza Švejk a Redy nás bude poslouchat, budou se učit. Snad i Kerry se na to bude dívat, tak snad ti to pomůže. Takže skočíme do rychlý mise AV8 Kavkaz Cold and Dark. Aha. Takže úplně stejná mise jako předtím při nastavování klávesových zkratek. No tak to se nemusel vylízat. Cold and Dark, jo? Jo. Nastaveno. Taky připraven. V podstatě ty přepínače, které jsou teďka v kokpitu povypínané, tak jsou je správně v checklistu povypínané, takže se nemusí nic kontrolovat. Takže v podstatě hnedka můžeme jet. Je to nejde, mám to vypnutý. Někdy si teda můžeme vysvětlit, co je, jaký panel na co. ECS, ten bych neřešil, ten je vpravo, úplně vzadu, za kokpitem. No kolmo, pravý sedačce, interní světlomety, flat light, warning caution light, konzole, instrumentální panel. Tohle si pak ukážem. EFF, ground power. Taky nic, tohle všechno v podstatě nefunguje. To, co funguje, je až panel electric. Takže trošku vpředu. Nějaké ovládání baterie, generátoru a tak dále. Zatím nic nemačkáme. Si to prohlížíme. Tlak v kabině. Voltáž na baterce. Hydraulika 1, hydraulika 2. Tlak brzd, palivoměr, pravý multifunkční displej, nahoře kontrolky motoru, otáčky, tak teďka nevím, fuel flow je spotřeba liber za minutu, teplota, spotřeba vody. Tohle je nastavení úhlu. Trisek. Tak, toto je, jak se ptal Švejk, tak toto je celý panel UFCčka. Kom 1, kom 2, tam se řídí rádia. Dole je nastavení a zapínání head-upu. Tady to si pak ukážeme, třeba až bude letadlo nastartované. Tak, odu panílek. Levý display, master arm, hlavní režimy. Nav, Vítol, AG, zbraňový panel, to si ukážeme asi až později v dalších třema výcvicích. Ovládání klapek, podvozku, to všechno se teďka ukážeme při startu. Levý panel, tím v podstatě levým panelem začneme. Ještě než se vůbec zapne baterka, tak už teď se dá zkontrolovat úplně vlevo za sedačkou. Pak fuel shut off lever musí být nahoře. Hned nad tím přepínač dead switch, tak je zatím dole. EFC position na jedničce. Tyhle ty přepínače se nechají tak, jak jsou. Oxygen, to je zapínání kyslíku, to se zapne po nahození. To už můžeme teď zapnout předem, i když to nebude fungovat. Tak, světla na norm, externí světla zapnout, poziční světla. Počkej, já odsynchronizovali to video, takže... Antikolizní světla. Dobře, takže já počkám. Teď začínáme světlama. Vy se strašně seká, takže teď vidíme, že mačkáš FEC dopředu. Jo, ten je dopředu. Dobře, pak světla.
FX je pozice jedna, jo, teda. Normálně říkej, co děláme a já to budu podle toho cvakat. Já taky teda. Takže zapnuli jsme si externí světla na norm dopředu, poziční světla dopředu, antikolizní světla dopředu. Dále si zapneme palivové pumpy pravá a levá dopředu na norm. A stejně tak fuel proportionier. To jsou ty zatím, nebo ne, to je ten kosočtverec. Ten vepředu. V podstatě dump, i když podle checklistu má být přepnutý na norm, tak to nedělat. Mít to takhle vzadu, ty přepínače vzadu. Tohle je přepínač, na který teďka ukazuju, což je z těch tří nejdál od nás, Air Refueling Probe Switch. Ten má být vzadu, jo? Ten nebo... má být vzadu. Jo, už se zpál. Takže tak. Tady ty tři přepínače všechny vzadu. Jo. Na... Mám? Bílo žlutým poli je manuální palivo, to mít dozadu na off, na to nechmatat. Páku s tryskama si nastavit na plus minus 10 stupňů, takže s ním jenom lehce pohnout dozadu. Je potolo, aby bylo nastavené na on, což je nastavené na on. A teď budeme zapínat přepínače dopředu. Na pitch, roll a yaw, všechny tři dopředu. To jipotele to máme kde? Jipotele, to bude tady to, já už to vidím. Na on. Takže yaw, roll a pitch. No. Máš? Mám. Q-feel dopředu. Q-feel dopředu. RPS yaw, což je radar na nějak air steering nebo něco takového dopředu. Tam je on a test, ne, nějaký. No, tak o jeden dopředu na on. Na on. Hned vedle toho je přepínání světel, tak to si necháme na pojíždění. Tady vidíme takže... v podstatě trimy výškovky a směrovky, to nechat bejt. Antiskid do střední polohy na on. Antiskid na on. Tak, klapky, což je lehce nahoře, druhý přepínač je to od zhora, tak na off, flaps na cruise nahoru. Takže power switch na on, flaps, power switch ne, na off, na, doprava. Na off, jo, pořád. Takže v checklistu se začíná takhle z levý strany, jo, od zádu? No, v podstatě těma přepínačema jo, ale zkontroluješ si to nejdřív zprava doleva, pak v podstatě začínáš mačkat doleva. Tak. Teďka máme letoun připravený k nahození baterek, takže si zapneme generátor dopředu, baterky dopředu, generátor a bat dopředu, jo? Tak jo. Teď si koukneme na ten panel vnitřních světel, interior lights. Je tam třípolohový přepínač, comp, off a LST, LTS test. Uh-huh. Tak my to přepneme dozadu. Pravým tlačítkem myši dozadu. Rozsvítí se nám všechny kontrolky. Jo. A dvě mi nesvítí na předním panelu. Mě taky. Tři. To je správně, master warning. Tak, teďka v podstatě, když si najdete na panílek paliva, tak tam máte vlevo totální celkovou hmotnost paliva 11 000 liber.
v režimu INT. 11 700. 11 700. Ve vnitřních palivových nádržích je po 3 800 librách. Když to připnete tlačítko nahoru na TOT, tak to bere i paliva na křídlech, na externích palivových nádržích na křídlech. A když to přesunete úplně nahoru, ten přepínač na bit, tak se vám vlevo od UFCčka na výstrojeném panelu rozsvítí levej a pravej fuel control kyblikaj. Je to nějaký test, nevím Bilk, čeho, protože jsem ani nesetl přečíst. Byl ten test. Takže zpátky na int, přepnout palivo. S tím, že si můžete nastavit pod tím bingo nebo joker, že klidně 1000 nebo 1500 liber, je tam takový kulatý otočňák na to. Bingo fuel set nap. Yep. Takže bingo mám 1500. Taky. Tak, když byste chtěli udělat ještě jeden test, tak když se přesunu zpátky k těm palivovým pumpám v levý a pravý palivový pumpě a přepnete na off a kouknete se na výstražný panel vpravo, ten spodní, tak vám nahoře musí svítit L pump, right pump. Jo. Kdy jsou vysazeny. Anto. Takže zpátky palivový pumpy na norm dopředu a tyhle ty výstražní světílka musí zasnout. Yep. Já jsem chtěl jenom některé věci, co jsou v tom checklistu ohledně těch testů, ještě nejsou nasimulovaný, třeba test těch cívek. Přesně tak. S tím, že ještě za panelem těch baterií a generátorů, tam je asi záložní rádio, který taky nefunguje, ale pokud si ho chcete jakože jen tak zapnout, tak je to pravý přepínač VUHF, z OFF ho přepnout na TR plus G nebo na cokoliv, aby se vám rozsvítil ten displej zelený. Uh-huh. Ten levej, jo? Jo, levej. Uh-huh. A tady to pak má být nějaký ještě jakože extra záložní rádio, jo? Nebo, nevíš. Myslím si, že jo, ale zatím k tomu není nic. Uh-huh. A my se rozsvítilo 127 tady. Vlastně to vlastně to není. To není v manuálu, neexistuje. Vypadá to, že to funguje. Tak. Abychom mohli nastartovat motor, potřebujeme zavřít kabinu, což je potřeba. Takže CTRL C, jelikož tady mi zatím nefunguje žádný modílko. Kabina musí zaklapnout a vpravo u rámu kabiny je páka, taková černá, která je přesunutá dopředu. Mám. Já mám rád kabrie. Ano. Mám. Tak, přesuneme se doleva úplně na tu páku fuel shut off, to je přímo palivo, že jo? To dá přeložit, ne? Jo, uzávěr paliva. Uzávěr paliva, takže páku s uzávěrem paliva žluto-černou zaklopnout dolů a nad tím přepínač dec stříbrnej nahoru. Mám. Mhm. Tak, ještě jednou si zkontrolovat a nastavení trysek na 10 stupňů. Tak a jdem vpravo u baterek a generátorů zapneme engine start dopředu. A APU generátor? Nepotřebujeme APU. Nepotřebujeme. To se automaticky přepne. Ne, ale že jsme vůbec nezapnuli. My jsme vůbec nezapnuli. Ono to chvilku trvá. Ono startuje to trvá. Bez APUčka. Tak. Z baterky. Pohnete trošku s pákou. Ono to startuje i bez APUčka. Ne, to tahá z baterky. Default automatic? No jo. Ne, Marek. Že to startuje bez APUčka, ono si toto APUčko nastartuje.
Teď to říkám, Jaromíre, full automatic. No jo, ale prostě, že to startuje bez APUčka je... Není pravda. Blbost, tak, ano. Pokud vám nejde pohnout s pákou, tak si musíte na ně hodně zepředu podívat a je tam takový odblokovací tlačítko. Mám to už vím, no. To jsou ty brzdičky. Zarážky. No, k tomu, aby si dal motor do volnoběhu, tak nemusíš odjišťovat tu brzdu. Nemusíš odjišťovat nic, no. Hotovo. Tak, nic to z nějakého důvodu nechce nahodit. Máš zamknuto. Nemáš pohlou páku? Páka musí být úplně vzadu, aby to začalo startovat. Ona musí být napřed úplně vzadu, totiž přesně tak, aby to začalo startovat. Když podržíš pravý vinte, nebo když zmáčeš pravý vinte, tak se ti vysune ta zarážka a dáš plyn úplně do off a potom musíš ale ten pravý vinte zmáčknout po druhý, aby ta zarážka zase zajela dolů. Ukázka teda na prd. Já jsem to ukázal dobře. Já to mám dobře. A neběžíš ti vůbec otáčky, nebo ti vyběhly trochu? Trošku vyběhnou, ale jakmile přidám, tak se zasyknou, ale tak už se povolili. Jo. Takže v podstatě všechny výstražní kolonky vám museli zhasnout. Motor musí mít plus minus 29. Otáček. 29% otáček. Yep. 29,5, no. 285. Takže vpravo zaklepnout seat, ground safety lever, tu páku žlutou. Jakou? Vpravo žlutou? No takovou tu velkou dlouhou žlutou, co trčí ze sedačky. Páka jak klika od blázince, no. Ano. Nevím, nemůžu. Tím se... Pardon, tím se odjišťuje katapult. Je. Yeah. Ještě jednou, kde ho najdu vpravo, jo. Jo, tady. Ona není moc vidět. Jo. Vpravo za zádama. Mám, našel? Tak, teďka máme zjednodušený... navigační letový model. Takže před... odklopit si páku, trošku do strany nebo se před ní podívat a nastavit si NOP INS na NAV. Pak si tam můžeme zapnout tlačítko přepínač DMT nahoru, FLIR nahoru. No. Zapneme si obrazovky. Na centrálním panelu tlačítkem Gain nebo Brightness. Zapneme si Head Up, rozsvítíme. Rozsvítíme si UFC, což je otočný připínač Bright na UFC panelu. Rozsvítilo se. Nastavíme QNH nebo QFE. Je teda potřeby, co nám řeknou z věže. A klapky můžeme nastavit na on. Zatím necháme cruise na popojíždění. Pokud je líbo nastavit odhazování flareu, decoy disperse, což je pravo od pravého displeje, takže druhý připínač prostředku decoy disperse na auto, RVR na on, EMC to by mělo
zapínat rušič, nevím, jestli vyloženě v letadle, nebo ten... Kde jsou ty flary? Vpravo vedle panelu z obrazovky, vedle monitoru. Vpravo vedle MFCDčka je tam RVR a pod tím je decoy dispense control, to je ono, jo? Říkal, no. Tak to dáme na co? Na auto. Tak je, na auto. Auto, dobrý. A jammer zatím nevíme, jo? Jammer nemáme, takže... Takže, pokud jsem teď nic nevynechal... Já jsem si dal jammer standby a hned se mi objevily nějaký kontrolky, mám takový pocit. No, protože ho nemáš nazbrojený, tak to teďka... Tak jsem to tak ti to hlásí teďka chybu, no. Výborně. Dá se to nějak zrušit, ta chyba? Nedá už. Tak. Tak víme, co nemáme mačkat, že jo? Tak. Ano. Ještě pod UFCčkem, jak se nastaví head-up, tak tohle je ten přepínač vpravo. Úplně vpravo přepínačík na RDR, takže na radarovou výšku. Aha. A na barometrickou výšku. Tímhle tlačítkem se přepíná na FLIR režim, pokud je zapnutý. Kterým tlačítkem? Night. Out. Day. Day Night Auto. A to si ukážeme později potom. A vlevo je přepínač, kterým si zobrazíte, jak chcete mít zobrazené informace na head-upu. Což znamená buď číselně, anebo graficky. Tam to má tři režimy. Jo, takže pokud jsme v režimu NAV, tak pokud jsme nahoře s tím přepínačem na norm, tak vidíme údaje v číselné hodnotě, pokud ho máme v prostředku, tak vidíme úhel náběhu graficky vlevo a klesání graficky vpravo. Jak se to jmenuje? Rychlost klesání? Tenhle ten výškuměr. Tak ho vidíme graficky. 27 a já bohužel musím končit, takže se pak podívám na video. Jo, v podstatě ještě se zapínají ty přepínače na tom UFCčku, nad tím COM1 a COM2. Abys zapnul rádio. Jo, volume kontroly nějaký. No, to je v podstatě takhle. Takhle pro tebe, Švejku, všechno. Zatím to ano. S tím UFC panelem pak, jak se používá a tady to takan a takovýhle, to si asi vysvětlíme v jiný lekci, že? Mhm. Tak jo. Tak já musím končit a zatím se mějte. Čau. Jo, a jinak časem se ten postup startovací změní, jo, protože... User joined your channel. Ahoj. Tam dost věcí chybí a až je doplní, tak budou muset být doplněny v tom návodě. Tak jinak. Tak čau. Čau. Tak Tiger mě vystřídá. Čau. To, co vidíme ještě na head-upu, taková vysvětlivka pro Matyho. Vpravo čas. Ovšem UTC, ne ten, co je ve hře. Vzdálenost v milích, a na jaký letíme waypoint. T137T, tak to je záložní kompas. Vpravo je kolik jsme udělali maximální G-ček, nebo kolik nám je povoleno. G-ček. S-ko je ground speed. G-čko, kolik máme teď G-ček, M-ko, rychlost. Alfa, aktuální. Úhel náběhu. To potom ještě je tady na těchto těch přístrojích. Probíhá výcvik. Takže jestli Honzo nebo nikdo nemáte nějaký dotaz? Nemám, jsem ready. Já taky ne. Já myslím, jestli Honzo. Tak v podstatě popoždíte. Dobrý, tady dělat ten test motoru.
opoždíte tady na trysky na 10 stupních. Nesmí to být míň, protože sežehnete klapky, kdy byly nastaveny. A víc jak 15 byste sežehli pozemní personál. Takže stačí zapnout sexy light. Mám dotaz. Ano? Ukazuje mi to tady úhel náběhu 176, to je nějaká chyba, ne? Protože jsi na místě. To jestli jsi na místě, tak ten... Jo, jsem na místě. Ještě když si jen tak popojedem, tak odblokujeme parkovací brzdu, kterou jsme měli zapnutou, takže ti, co sledovali první video, tak ti to mají namapovaný. Takže ta páka, co je skovaná za plynovkou, tak když je dopředu, tak máme odbrždí, no. A popojíždět pomalu, jelikož tenhle podvozek je opravdu unikát, takže se s tím překlopíte jako Clarkson v tom díru s tím vehiklem, jak se jmenuje. Pokud s tím zatočíte fakt jak hovada. No takže teď držím tlačítko NVS, ten nose wheel steering tlačítko. Pokud ho pustím, tak hýbu jenom s kormidlem, přední kolo nereaguje. Tam ještě záleží, v jakým to máš režimu, to je ten jako F5. Anti-skid. Ano. Pokud je anti-skid dole, tak mi to mělo reagovat. Když je ten antiskid dole, tak nemusíš držet to tlačítko NVS a když ho držíš a je antiskid dole, tak máš ještě větší úhel natočení kola. Ano. Ale v podstatě tím, že máte ten menší rádius otočení kola, tak vás to nutí jet opatrně, abyste zatáčku vytočili. No tak jo, takže to byl druhý trénink s nastartováním motoru. Ani to úplně kompletní checklist, ale vyloženě důležitý checklist, aby vám všechny kontrolky v kokpitě nesvítily. Což znamená, že nemáte žádnou chybu. Občas se tady stává akorát, že ti rožnou dvě kontrolky, to je něco s ECM-kem. To je to, co zapl švejk, co je zapínat neměl. Jo. Co za nogo, penogo. Vlastně ti tam bude svítit to no-go. Na které ještě indikátor té brzdy, že funguje hydraulika, je na 300. Čau. Tak jsem na obraze. Takže Honzo, klidně můžeš letět, já přeruším výcvik, těším se zase na další díl pro Matyho a ostatní. Děkujeme. A tím čau.